Populární Valašská rallye má za sebou 23. ročník. Jejím centrem bylo opět Valašské Meziříčí, jenže letos poprvé po dlouhé době nebyla rallye zařazena do Mezinárodního mistrovství republiky. Body do šampionátu tady sbírali jen historické automobily. Druhá kategorie byla započítána do poháru České republiky a třetí v ní startovali vozy VRC, soutěžila o pohár pořadatele. Původně dvoudenní soutěž se jela jen jeden den a měla jen 6 rychlostních zkoušek. Podíval se to vůbec na celkové úrovni Valašské rallye, ale nicméně po tom loňském problému, který byl s těmi tragickými událostmi, tak hold Valašská rallye přišla do jednodenních akcí. Uvidíme příští rok, jak se to nám podaří zase vrátit zpět. Podle regulí České federace automobilového sportu první odstartovali posádky veteránů. Aby je ostatní nedojeli, byly mezi kategoriemi 5-minutové přestávky. Ti nejlepší v nejsilnějších vozech tak přišli na řadu až jako poslední. Diváci přesto trpělivě čekali na závodní speciály VRC, které letošní Valašskou rallye zpestřili. Mezi veterány byl nejlepší kalista se Subaru Legacy RS. S touto značkou na počátku 90. let ovládal McRae světový šampionát. V poháru České republiky vyhrál Kašpar se Škodou Octavia a v poháru pořadatele bojovali o prvenství tři jezdci. Nakonec se z vítězství radoval Vlček z Fábií, druhý skončil vsetínský Tomaštík se Subaru Impreza a třetí Mikuláštík se Škodou Octavia VRC. Ten přitom patřil k favoritům letošního ročníku. Tak my jsme s tím tak nějak počítali, nechtěli jsme se s klukama nějak moc nahánět, protože od začátku roku tady s tím autem nemám moc najeto, takže my jsme spokojení. Také pořadatelé byli s letošním ročníkem Valašské rally spokojeni. Budou se snažit i opět vrátit mezi elitu, ale to nezáleží jen na nich. To záleží na sportovní komisaři, aby bylo vynikající hodnocení, to je celý problém, jak bychom se vrátili zpět, nic jiného.